Čus, to je Šifrejka a dneska to je Šifrejko zase s dobrodružňáku z Matky. Čusík. Dneska lidi budeme dělat dvě věci. Dneska na začátek bychom chtěli nechat našeho dráčka vyrůst, takže mu uděláme nějaký maso, dneska ho hezky nakrmíme, aby se konečně dostal do nějaký té fáze a pomalu začal růst. No a druhou fází, nebo druhou věcí, co bychom chtěli dneska udělat, je to, že bychom se konečně začali věnovat taky trošičku bílý magii. Když tu bílou magii jsme v podstatě dělali jenom u magii, ale já se budu věnovat jiný věci v té bílé magii. Já se budu věnovat jakoby koukání na hvězdy. Tomu. Budeme koukat na hvězdy, bude to zajímavý. Protože tuhle tu věc já už jsem jednou dělal v jedné sérii, jmenuje se to teda Astral Sorcery, ten mod. Je to o tom, že v podstatě my si vytvoříme jakoby nějakou knížečku a podle tý budeme koukat jako různě na hvězdy a budeme si moct vytvářet různý nový věci zase pomocí hvězd a podobně. Dobře. Bude to hodně zajímavý. Musím říct, že mě ten mod třeba bavil, jakoby, co se týče tohohle, takže jo. Dneska se na to vrhneme. Takže pokud se vám bude velik líbit, nezapomeňte like, samozřejmě jak to znáte, 800 likeů, bylo by to vážně superový. No a my jdeme se do toho nějak pořádně vrhnout. Maky, co potřebujeme teda pro to, aby teda náš, chtěl jsem říct, že pejsek, ale aby náš dráček vyrostl. My potřebujeme nějaký to maso, viď? Jo, máš to tam v Česce, jak máš ty draky. Jo, ty jsi tam, nebo ty jsi to neudělala, já myslím, že... Ne, neudělala, jenom jsem ti to hezky připravila. Dobře, tak jo, já se tady rychle radši otevřu, tady jsem se koukala na minigun, no to se tady nekoukejte. Je to hodně složitý vykraftění zatím na začátek. Okej, zadal jsem dragon a nevychází mi tady, nebo dragon meal? Jo, přesně tak. Dragon meal, tady to mám, dragon meal. A stačí, když budeme mít teda nějaký teda žrádlo, nějaký maso, čtyřikrát a samý jenom kosti, takže vezmeme tady třeba, dobře, králíka, vezmeme si čtyřikrát a kosti nějaký si vezmeme. Redstone, jo, prostřed. Tak, Maky teď dělá něco, zase nějaký questíky ještě navíc, viď? Jo. Šup, šup, šup. Tak, a mám nějaký jeden dragon meal a tomu mám teda dát? Jo, máš mu to utíkat dát. Co se stane? No, bude mít méně dnů do toho, než vyroste. Jasně. Hele, a mně přijde, že už je větší. Jo, já nevím, já jsem ho neviděla teďka. Mně teda přijde, že je větší takovej, trošičku malinko. Podívej se, nepřijde. Jo, je větší. Viď? Jo, vyrost trochu. Tak super, ale má teda furt stage jedničku, jo, takže asi no, tak takhle. No to jasný, má toho. Jak se zvětšil? Tustý. Takže pomocí tohohle jídla v podstatě ho můžeme nechat jakoby víc vždycky. A ty jsi udělal jenom jedno? Jo. Aha, já jsem čekala, že uděláš třeba víc, ale dobře. Ne, tak stačí jedno, aspoň takhle, aspoň víme, jak se to dělá, když tak příště můžeme zase mu dát třeba dvě další. Dobře. No, chápem se. No, ale dobře, teďko se vrhneme teda na ty kouzla a všechny nějakou tu magii a takhle. My jsme, nebo já jsem v pozadí videjka, já jsem tady udělal nějaký ten akvamarín, který se teda kraftí, měli jsme jich mít 5, on se kraftí z, tady v tom Mage Workshopu, pomocí Molten Luminia a elektrotinu, lapizu a luminiscence. Z toho se vám v podstatě stajou 4, no, takže máme jich tady 5, mám tady teďko hezky v inventáři, aby jsme to teda měli. No a za to si můžeme sebrat nějaký věci, takže Maky, můžeš si tam vzít samozřejmě. Jo, ale víš to, že my nemáme vůbec bronz? Fakt? No. To je pěkně na prd. Ale mám jako bloky, takže jako pohoda, no, ale... Tak aspoň to můžeš rozkraftit, no. A zajímavý. No, my si z tady tohle akvamarínu vykraftíme Astral Tome, což je právě ta knížečka, kterou právě potřebujeme, jakoby, aby jsme mohli koukat na ty hvězdy a podobně. Takže já ji asi udělám, jenom na to koukám, že tady budu mít asi jenom jednu, což asi nevadí. Ale to vůbec nevadí, na co ti jsou dvě? No tak, abys měla taky jenom jednu, abys ji měla taky, že jo? Tečný. Dobře, no já teda vezmu asi tyhle ty čtyři akvamaríny a tuhle tu jednu, má jednu knížku. Asi to udělám jednoduše. A nebo Maky, máme v tady někde ten parchment. Když to koukám, to absolutně se stejně dělá z akvamarínu, takže to je úplně jedno. Nevadí. Tak já vezmu nějakou random knížku tady a udělám teda tu... Jo, vždyť tam jich máš celkem dost. No, právě. Já to vycraftím. Raz, takhle. Hop. A jednu knížku. Astral Tome máme. Tak.
questí hotovej. My si jako můžeme vybrat samozřejmě zase reward, mám tady Inferium Ingoty, Mana Steel a Silver Coin, ok, dobře. No, podíváme se do té knížky. Ano. V podstatě čím víc budeme pokračovat jakoby v těch questech a takhle, jakoby co budeme craftit, tak se nám v té knížce otevřou daleko další jako nový věci. Teďko momentálně tam máme složku s názvem Discovery, což je jako objevování. Když já to kliknu dvakrát... Tak se nic nestane. Ne, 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 tak se mi tam otevře, v podstatě otevřou se mi tam různý craftingy. Máme tady na začátek jakoby orečka. To, když si přečtem, tak jakoby oni nám řeknou, že tady máme různý rock krystal orečka, že můžeme mít nějaký krystaly, nebo ty akvamaríny. Mm-hmm. Akvamaríny už máme. Pak, že si můžeme vytvořit takzvanou resonating hůlku. Ano. Na to teda potřebujeme dva akvamaríny, což už se mi teda nelíbí, za chvíličku budeme potřebovat miliony akvamarínů, což bude pěkně na prd. A enderperlu a nějaký dva marbly ještě teda. Jo. Touhletou hůlkou v podstatě kouzelnickou. Ano. Budeme potom jako moci i craftit nebo nějak dávat jako různý to světlo do něčeho, no já už si to taky moc celkově jako všechno nepamatuju, ale vím, že z toho je určitě potřeba tady ta hůlka. No a potom si samozřejmě musíme vycraftit ještě Luminous Crafting Table, to je zase novej krafták, který v podstatě... Já tady teďka dělám nějakej... Aha. No. Groot, nebo Groot, nevím, jak se to čte. No. A mám tam jich mít strašně mega moc. Toho chtěj. Až tak? Jo. Zajímavý. Zvláštní. Hrozný. No. 204. Je. Yeah. Co? Mě zajímá, na co to budem používat. To sadím teda. Sadím se, že na nic. No. Já teď teda koukám, že teďkom teda si máme vytvářit nějaký teda... Jo, ha, máme získat normální marble. Jasně. No, máme někdy marble maky? Asi možná koukni, nevím. Jo, máme. A nebo? V česce, kde je normální cobblestone. Mě spíš třeba teďkovým zajímá, jestli to právě, ale to je marble z toho. To je marble z astral, jo, tak počkej, ono stačí, když vezmeme ten marble někde, tady v, kdeže to je? Kobl. Jo, my tam už máme nějaký astral sorcery, parada. Stačí, když vezmeme normální klasický marble. No. A dáme ho do krafťáku, já se tady jen takhle odložím. Počkej, dáme ho sem a udělá si nám z toho marble na astral sorcery, což je jaký jako zvláštní, ok. Mm-hmm. Tím pádem bychom teda recept měl mít hotovej, takhle celý. Já si vezmu asi Constellation Paper z toho, nebo... Spider Eye Pie? Jako fakt? Co? Dostala z questu. Aha. Maki, no. Koukni se na ten questík, na ten Constellation Paper quest. Bílý magi. Ano. Nahoře jsou... taková ta kostka. To je. Bílá. No. A mám si tam ten Constellation Paper. Proč? No, radši jako myslím, no, dobře, si, tak jo, myslím si, že to bude daleko lepší, když si vezmem ten Constellation Paper. Dobře. On mi někam vypadnul. Nevzáz ho? Mám ho. Jo, tak super. Tak, akvamarín tam zatím nechám, zatím ho tam ještě nech. Dobře. A můžeme pokračovat dál. Tak, teďko teda po nás chtějí, že máme teda opravdu vytvořit tu resonating vantku. Takže potřebujeme dva akvamaríny. Já mám jenom jeden, to hajzlu. To jsou problémy. No jsou, protože ono to je trošičku nadý, lidi, boha. To je fakt naprt, no já jich výset nemám. No ok, tak dobře, tak mějte nám lidi chvilku. Já je vycraftím, protože ono to je celkem složitý je vycraftit. Vezmete si Mage Workshop, my potřebujete elektrotin, ten se dělá takhle. Pak potřebujete luminiscence, to se nás musí taky craftit. Vážně, potřebuju tyhle těch briků 204. Oh. What? Už dívej. Lidi, střihnem to a za chvilku jsem zpátky, radši já to udělám. Tak jo, lidi, mám teda konečně nějaký teda ty akvamaríny, vycraftili jsme to, ale ještě teda co tak musím říct, že nevím, kde mám teda máme tu enderperlu. Maky, nevíš? Věci, kde máš moby. No to jsi poradila. Ne, někde, mám jo, dobrý, enderperlu, jednu mám tady. Chtěla jsem říct zelený míček.
No, slime ball. Zelený míček, bože můj. To maky dokáže napadnout tohle. No to je dobře. Ježiš, tak jsem ti to chtěla popsat, ticho. Ok. Tak, já to teda vycraftím. Mělo by to být teda jednoduché. A to teda, že dám takhle. Aquamarine, aquamarine. A dva ty marbly. Nefunguje to. Takže počkej, v čemže se to kraftí? Však to dělá úplně stejně. Já ti tady rozbijím tu pec. Ale proč tomu teda teďko nefunguje ne, na to? Žádná reakce. Jo, ono potřebuje normální čizli. Cože, Maki? Nic. Co si tam? Ne, dělej, prý, žádná reakce. Dělej, řekni to. Já tady rozbijím pec. Jo, to já vím. Pojď. Já potřebuju bloky. Potřebuješ bloky, tak si je tam hezky vem. Jenom já si teda všimnu, že momentálně potřebujeme teda marble, ale normální. Tak boha, tak proč mi předtím říkají, že prostě potřebuješ mít ten marble z toho Starlightu, nebo prostě ten jiný, jo. No jasně. Tak proč mám jí teďko nakopat zase normální? WTF? To ti asi neporadím. No, chápu. No, aspoň, že teda jako já jsem tady v podstatě rychle, že to máme jako fakt jako nevíš, blízko. Nevíš, že máme kompresovaný stone? Já myslím, že jo, ale nejsem si stá. Kompresovaný stone? Počkej, nemám. Mám jich jenom 5. Jakže se dělá? Nevím. Počkej, já taky, jo, z klasického stonu, jako fakt. Oh, marble cobblestone, počkej, to se beru. Potřebuji v podstatě jenom dva, takže easy, lomeno home, vypálím to a budeme mít marble, který mám tady potřebujem. Tak. Aha, tady je maso. A tady jsou cihly. A tady je sklo. Sakra, kam my to vůbec nevydáváme z toho? A co chceš ty? Ne, že... No že... ty to nevydáváš, děláš mi tady bordel. Ne. No jo. Ne. Dobrý, je to hotový. A... že ne? Mě počkej, já musím teda tam ještě hodit nějaký něco na podpal. Jo, třeba tohle. Počkej, tam třeba stone nebo cobblestone? Stone. To ti neporadím, Maki. Nic. Myslím si, že si momentálně máš v ruce takovej ten jakoby kompresovaný, co? No to já taky potřebuju. Aha. To jsem nevěděl. A budeme, když to bude modrý. No. Asi taky myslím, že no. Tak, teď teda pokus číslo 2. Šup, aquamaríny a enderper. A stejně to nefunguje? Hej, jako počkej, ale teďko vážně, proč to... Sledím se, že to děláš zase blbě. Ne, dávám to na craftingu přesně tak, co oni momentálně chtějí, ale tady je ještě dole napsáno, že plus Starlight. O co, že my to máme dělat v tom Luminous Crafting Tableu? Rozhodně, já si myslím, že určitě po nás budou chtít, že to budeme, aby jsme to dělali v tom Luminous Crafting Tableu, ale tak... What the f... Můžete mi to vysvětlit? Počkej, ale o co, že... neporadím. Ne, tam ani nemáme ještě v tom craft... No, v těch questech, že to máme udělat. No dobře, takhle jinak. Lumi-ous? Ne, Lumi-ni-ou, ne, jak se to píše? Tady to mám, Luminous, aha! Dobře, no, ok, k tomu potřebujeme Artisan's Diamond Bound Grimoire, to ani nevím, že, jak se dělá. A potřebujeme Artisan's Athame, nějakou díku. Dobře. Potom potřebujeme teda marble, klasický, ne ten jejich. Potřebujeme... Jo, máme náhodou nějakou co? Pec, která vypaluje dvakrát rychleji. Jo, máme. Že jo. Dvakrát mana steel ingot, jeden aquamarine a sooty marble. Co je sooty marble, Maki? Jak to mám vědět? Jo, potřebuješ block of coal a kolem toho dáš klasický marble. Pec. Dvojitá. Super. Ale koukám, že můžeš mít dokonce i Astral Sorcery Marble, tak už se v tom jako fakt nevyznám. A budeš z toho mít teda 8, jasně. Takže ještě se na to kliknu jednou. A ok, takže potřebujeme 8 plus 8. A já okay. Teďka máme nějaký takový kraftící díl, všiml sis? Jakoby jo, ale já, jako ono je to složitější, s tím jsme museli tenhle krafťák potom jakoby udělat, no. Co si budem, no. No já si tady vezmu, teda, nebo udělám si ten blokovkou, teda pokud to teda takhle půjde. Jo, jde to, dobrý, v pohodě, už jsem se lekl, že to budu muset dělat nějak jinak. Víš co? A tohle to dáme sem, ok. Teď bych to teda mohl konečně vykraftit, díky. Šup.
Šup. Prosím, mám jo. Sooty Marble se to jmenuje. Takový černý marble maky. Vypadá zajímavě. Proč ne? Tak, a tím pádem máme 8 a 8. To je přesně to, co momentálně potřebuju. Tohoto hodím momentálně sem. Takže 4, 4, 8. Co dál přesně potřebujeme? Počkej, já to nevidím, když má ty questy tady, všechno mi to tady lítá, opět jak magořinec. Jo, workbench, 2 mana steel ingoty a aquamarine dám dolů. Aha. Takže krafták máme někde ještě navíc jeden nějaký? Asi nemáme, co? Koukni se do dřeva. No, nemáme, bohužel, koukám na to. Tak se udělej. Cože? Jako, co chceš říct? Abych ti řekl. Vendo, já ti ho udělám. No, to určitě. A ono prd. Ok, no a mana steel ingot... A můžeš mi říct, proč jsem to dělal, když už tady je? Vůbec nevím, Maki. Nevadí. Stává se. Prostě měla se dřív podívat asi. A prostě demen. A ještě potřebuji nějaký ty blbosti jako kolem tam dokola. To je ten grimoire. Takže knížku, 2 stringy a... No, počkej, já si to radši vynajdu všechny možný různý variace. Grimoire, jasně. Stačí asi podle mě ten ironový, jasně, 2 ironový ingoty. OK. Prostě budeme mít další věc přes silu, zase budeme craftit, no. Zajímavé toto. Tak. Knížku a stringy. Doufám, že někde máme. Jo, určitě. Jo, máme. Tak. Co bych odložil? Krása, jsem Vendo připravena. Na co jsi připravena? Tady už jsem udělala krásnou pec. OK. Krása. Dobře, Maki. Ej, máš tě pochválit. Chválím tě, Maki, hrozně no, moc. Já si myslím. Oh! Ono to dělá... Co je? No pojď se, ono to dělá partikly. Hele, co je bras? No, partikly, kde, co? Partikly, co? Lustý. Lumi, jo. Fuj, co to je? Nevím. A ještě adhame potřebujeme. Adhame. Břešní tance, ti tancuju. Ne? Vážně? Maky tu díku. A teďka twerk. Ne, tak ne. Co? Maky, potřebuju díku udělat. Jo, a nemáš tady už nějakou? Adhame se jmenuje. Tak to tady nebude asi. Koukám na to, malinkatá díka, kterou v podstatě tam k tomu dáme a budem to mít hotový, jakoby. Tak ji vycraftím. Lidi, už to mám. Mám teda tu díku, už ji tam máme hozenou a můžu to tak to je mega hustý, pojď se, Maki. Nemůžu, Vendo, starám se ti o zvířata. Tak nic, tak to vycraftím bez tebe. No, vycraftit to, vždyť to nevadí. Ok, já dám asi, aby nebylo teda... Aby byl Veadher weather clear, protože nemám rád, když prší. Je to na prd. No a mám takovej crafting table teda. Takovej prostě bílej krafták, ale co tak vím, tak když se podívám do tohle Astral Tomu, tak se nám to tady konečně otevře, už tady máme exploration lidi. Což je novinka. Jo, to jsme tady teďko neměli, teď koukám, že potom budeme moci dělat takovej větší asten ten... No, crafting větší potom. Jen přemýšlím, jak teďko se z toho, jo takhle se z toho můžu dostat, jenom že těm jako to oddálím, jaj. Ok, discovery, chcím kouknout na tohoto a using regular crafting table, interact with the starlight, blablabla. Table is only able to contain a small amount of starlight from the crystal, not only blablabla, jasně, my potřebujeme právě do tohohle dát nějaký teda ten krystal, ježišmarja, to bude ještě zajímavý. To bude zajímavý, vím, že já si snad pamatuju, že tohle ten krafták jsme museli dát tehdy hrozně vysoko, takže já asi si udělám cestičku tamhle nahoru a uděláme ho, dáme to jakoby v podstatě tady nahoru, nebo teoreticky bychom to možná mohli dát tamhle na ten obří slime ostrov, to by možná šlo, ne? Ježišmarja, kde seš? Jo, tamhle seš. Hele, tak já půjdu na ten slime ostrov asi, to bude, protože to bude jakoby nejvíc nahoře. Dobře, vylezeš tam, máš tam vodu. Právě no, takže nějak se večko rychle dostanu. Dobře. Tak jo, jsme nahoře. Já jsem si tady dělal waypoint, momentálně teďko jsem si tady teda vytvořil, že tady mám slime ostrov, vidíte to. Aby jsme nemuseli furt neustále jezdit tady tou vodou nahoru dolů, chápeme se. Mám tady fakt velký
jako rozhled, co si hele, budem. Když uvidíš nějakou krávu, hlaš. Jo, Maki hledá krávu, by the way. Já vím, že byli tamhle, takže tam si pak asi pro ní dojdu. Dobře. No, Maki, nicméně. No. Teď to teda zničím a dáme ho třeba sem. Vypadá takhle. A jo, mám tady docela dost toho starlightu, protože jak jsme vysoko, tak jakoby právě, že máte noc. Oh, ale nahoře padá hvězda. Čuž na to. Dvě. To je hustý. Moje zelená. A já si myslím, že možná víš, čím to je, že to je fakt, jakož tím máme tady ten krafťák. No jasný, že se tam teďka položil. Bo což je teďko spadnou, mně přijde, že letí fakt dolů, jako krám. Jo, jedou dolů. Takže pak můžeme třeba sebrat. Můžem. To je hustý. Super, tak jo, super, to je, jako mi to dostalo. No okej, okay. Vlezeme teda do toho, já tam teda hodím teda aquamaríny, blablabla, enderperlu. Ne. A cože se vytvoří? Zůstane mi to tam, zůstane to tam. Já nemám ten marble. Já nemám ten marble, to až byl. Já jsem fakt podsas, okej, okay, tak já jdu zase zpátky dolů. Už tam nejsou. No, home, už tam nejsou, no, takže oni fakt jako nepadají dolů. Já jsem si myslel, že by třeba padají dolů. A budeme jako moci sebrat, ale evidentně jak tak koukám, tak asi ne. Což je velká škoda. Co si budem? Nevadí. No, ten marble teda, já nevím, kam jsem ho teda dal. Nemám. Hunting, ježiš, mining. V backpackách ho nemám. Ale tak máme to hezký výhled, Vendo. Máme hrozně hezký právě. Máme hezký barák. Já vím, já jsem taky kokos, já jsem ten všechen marble využil na to, že jo. Takže já žádnej den. Ježišmarja, já se to vykašlu. Tak už jsem tu a jdem to teda konečně dodělat, protože už mi to fakt štve, jako když na všechno zapomínám. Super! Hele, Maki. Už tam ležím. Ale nevím, jak se to teďko jako udělá, protože dal jsem to do toho. No. A nic, viď. Nic se neděje. To je tak divný zvuk tady. Ale vidíš to tam jako, že já nevím, jako jestli tam mám jako nějak takhle. Máš pít ještě nějakou hůlku nebo tak no, něco? Právě my potřebujeme vykraftit tu hůlku a tou hůlkou se to potom jako takhle dělá, ale. A proč tu hůlku nevykraftíš? Já? Já ji kraftím v tom, Maki. Marble pila. To je to koukám, ale ty máš jenom marble, vola. Ne, to koukám, to je ten. Jo, ty tam máš, můžeš mít ty marble. No právě. Ale počkej, to se dělá v normálním craftingu. No mi to tam právě nešlo. Můžeš to právě dělat i v normálním, i v tomhle. Já to koukám, že once you have found a large shrine, you will want to dig into it to find a collector crystal inside. Place down a crafting table near the collector crystal and craft a resonating when this one can only be crafted next to the crystal. Lidi jsme teď momentálně na tomhle tom místě. Já jsem hlavně za prvé musel uvolnit místo na úložišti, protože jsem měl málo místa na disku, ale jsme teď momentálně tady na tom a oni tam psali v tom popisku, že máme momentálně jít k nějaký šrajně, protože tyhle ty věci jsou všechno dělané právě z toho módu. Je to, je to udělané. Co Maki, co se stalo? Nic, spadla jsem včely. Jo, mají dvě lidi přijít, že se budeme věnovat včelám. Jo, Maki říkala, abych vás na to namnadil. Ano, ano, ano. Takže to říkám už teď. No, a my musíme tady v tom se prý nějak prokopat do toho. Jako dolů? No, ne, no, tady do tohohle přesně tady, co tady máme. A prej v tom je nějaký magic collector nebo něco tam je, jo, prostě, já počkej Maki, já zastavím tu vodu, jo, prosím tě. Co tam je? Krystal. No, ten potřebujem. A tak si pro ně pojď. Ups, jo, přesně ten potřebujem, floating crystal. Chceš ho vykopat? A ty jsou ale čestky. Potřebuju level diamant. Já mám. Aha, počkej, já level diamond nemám. Já mám level obsidian. A tak to by mělo stačit, ne? Ale mám česnek, nechceš na upíry? Asi ne. Já mám bloody cobblestone. A mám jeden ten aquamarín. Oh, dva tady mám dokonce. Tak vem, ber to všechno. To se krásně hodí, to jsem ale nevěděl, že to takhle je u toho. Nicméně, my tady máme prej toho využít tohohle krystalu, že ho nemáme ničit. Máme to hodit právě ten krafťák sem vedle toho. Prej next to it, tam bylo napsáno. Jo, hele, jak to reaguje? Ježišmarja, v klidu. Vidíš, jak to světlo na to. Lidi, už je zase hysterka. Ježiš to a co? Tak jsem prostě nadšenej. Takhle. Vykraftí se to? Ne. Možná kvůli tomu, že není noc. Zkusíme to, já dám time set 20 000.
A nebo tady, že na to nesvítí sluníčko, nebo sluníčko nesvítí na to ten svět? Ne, tak to rozkopej. Jako, trošku jako, nevím, nebo... to tím nezničím. To je zvláštní lidi. A my to tady pak celý rozkopám. Jo, prostě čus, rozkopem to. Furt to na to jako nesvítí prostě ty hvězdy, možná že ještě nad tím, jakoby, jak je to tam, vidíš to? Já víš to, jak jsme dostali ty nějaký ten paper. No. Tak tady jsou taky dva. Jo, já jsem je tady viděl právě, no. Ale já se schválně zkusím vystoupat nahoru. A nemá to být třeba pod tím daný? No právě že ne, takhle už to s tím jako něco dělá, tam bylo, že jako next tweet, jako vedle toho prostě, že to máme dát jenom. Tu si říkám, jako, že by to takhle mělo fungovat, jako nevím. Je to zvláštní pro mě teda, jako, že to nefunguje zatím. Já to tady zkusím tady celý rozkopat. Zničíme to tady celý, aspoň si nakopeme ten marble, víš co? Z tého budeme na ten mod hrozně moc potřebovat, takže mu to nevadí. Hele, koukni se na to, jestli něco dělá. Jo, už to není černý, ale modrý. Jo. A prší. A teď mi jenom řekni prostě, jak to máme jako... Halo, udělá to něco? Až nás celý dej zabít, no to je fakt paráda. Halo, reaguj, yes lidi! Už to tam je. Musel jsem se kouknout na jeden tutoriál na Minecraftu na YouTube, protože fakt jsem jako totálně nechápal. Má se to dělat v normálním krafťáku a ne v tamtom. Wow! Já chápu, že tamten se ovládá právě podle pomocí té resonating vantky, ale v tom případě nechápu, proč nám to tady neustále jako ukazovalo, že to máme dělat v tom jiném krafťáku. Takže jsme ho dělali teďko celou dobu úplně zbytečně. A já to tady hledám jako kráva. Jo. Tak, máme konečně resonating vantku. Máme questík hotovej. Dělali jsme tady na tom lidi fakt dlouho. Koukej, jak vypadá hůlka. Hustý. A s tou hůlkou v podstatě můžeme hledat krystaly v právě podzemí. Který potom budeme následně potom jako potřebovat. A tenhle ten krystal ten si tady taky necháme, protože kdyby náhodou, prostě chápeme se. Dobře. Jinak, ale co bych ti ještě ale chtěl ukázat, je teda, když půjdeme lomeno home, tak to je poslední věc, co vám dneska lidi ještě ukážu, co jsem taky zjistil, a já se teďko tady nechvíli najím, protože mám hladík. Tak, a pojď za mnou, Maki. Ano. I jak jsi tady, Maki, mi tady před chvilkou říkala, že tady máme takovou tu studánku. No. Tamhle vzadu bílá studánka. Tak v podstatě prej u té studánky se dají taky najít nějaký jako čestky. Jo. No. Měly by tam být. Přímo jakoby pod těma pilarama. Víš, jak to myslím? No, pod těma sloupama. Ano, já jsem nevěděl, jak to říct si česky. No a v něm by měly být buď právě nějaký ty věci, a tady třeba není. Tady je čestka, hele. O, diamant! Česnek! A constellation papír. A různý další věci, což je super. Můžeš se kouknout ještě tam? Tam už nic není. Tak stačí, že tady máme aspoň jednu. No, ty constellation papíry, ty se nám určitě budou hodit, protože v podstatě pomocí nich, když pravým tlačítkem máme Maki, pojď pravým tlačítkem dej na to. Ježiš, já mám 3 v klidu. Ok, tak v podstatě uvidíš jakoby, jak to říct, takový... Souhvězdí, ano. Uvidíš souhvězdí, který pomocí právě potom těch různých dalších věcí budeme zkoumat. Ok. No a tady bych to lidi asi dneska ukončil, ten díl pro nás byl opravdu náročný, protože jsme tady vůbec nevěděli, jak to teda udělat, tady tu podělanou hůlku, kouzelnickou, už je Harry Potter. Tam jsou lávový ty. Jo, chápu. No a jo, my se uvidíme lidi příště, kde s Maki teda budeme dělat konečně včeličky, na to se Maki hrozně těší. Jo. Takže máte se na co těšit. Tak jo, mějte se zatím, čus. Čus.